vánočním tlachům patří ve Štěpánkovicích tradičně jeden den v adventní době. Vánoční tlachy se uskutečňují každoročně v naší knihovně vždy před Vánocema. Po každé se ve zdejší knihovně sejdou obyvatelky obce se svými dětmi a tlachají o dění v obci. Já si myslím, že to je hezké. Lidi se sejdou a pobaví se, recepty si vyměníme. Já chodím každý rok a myslím si, že opravdu setkání takových žen, které jsou aktivní, které dobře pečou, taky se s náma rozdělí o různé nápady, je to opravdu výborné. Vlastně utečeme od toho zhonu a trošku vypneme a podělíme se, jak je to všechno náročné před těma Vánocema každý rok. To víno teplé, svařené, kávička k tomu, myslím, že nám nic jiného nechybí. Zároveň také místní ženy soutěžily o nejhezčí vánoční cukroví, které nakonec vyhrály 3 šikovné cukrářky. Vyhrály kosmetický balíček a všechny účastnice, které přinesly cukroví, dostali kalendář, aby věděli, stolní kalendář na rok 2009, aby věděli, že se příští rok budou zase tlachy, zase se sejdou a zase budeme tlachat. Ze Štěpánkovic Markéta Jeníková.